Přistání nahoře na Staňkovce je při silnějším větru pochopitelně turbulentní. Mezi Gablem a startem na Řevničové jsem to vzal mezi stromy a jeden nechtěje pohladil. Na Karlíku jsem se trefil na jediný trávníček široko daleko. Nahoře na Cukráku se při silnějším větru snažím přistávat co nejdál, ale stejně to tam bývá turbulentní. Na Řevničové jsem jednou nepřeletěl ani spodní křoví a nestočil to včas na svah. Když mám na přistání klid, tak si předem vyberu místo, na které se chci trefit. Na Idru jsem se dotkl terče i na půjčeném křídle. Po neúspěšné záchraně nad údolí jsem si vybral pěknou louku ve svahu. Až na poslední chvíli jsem uviděl drát, který přes ně vede. Křídlo skončilo na sušáku. Na oblíku jsem několikrát přistával do svahu. Jednou jsem si ale nepohlídal, kam se mi složí křídlo. Na Idru jsem při přistání nahoře čekal, že mě to trochu víc zvedne. Nakonec jsem byl rád, že jsem se z prudkého svahu neskutálel. Na Tenerife jsem přistál u motokár a šel si se synkem zajezdit. Krása, krása.
Na Řevničové jsem v listopadu vydržel až do občanského soumraku. Na Koukolce foukalo hodně z boku a nevymyslel jsem nic lepšího, než to posadit mezi rybníky a řeku. Na Tenerife jsem několikrát přistál přímo u hotelu, kde jsem bydlel. Na Lejaku jsem si půjčil křídlo vyšší kategorie, na kterém jsem byl na maximálním zatížení a kvůli protočenému pokruhu s ním přistál nahoře. Po přeletu z Celamze jsem si vybral krásnou velkou louku a až nízko nad zemí zjistil, že je celá podmáčená. Zapíchl jsem to proto na cestu vedle. Na Tenerife jsem si vybral pěkné místo na přistání, ale pak ho po větru trochu přeletěl a už bych se nevrátil zpátky, tak jsem musel zaimprovizovat. Na konci hrany na Řevničové jsem nepřeletěl vysoké stromy a musel přistát před nimi. Na Cukráku jsem přistál do sněhu, křídlo složil bokem a vyfotil. Tinkovi spolužáky jsem pak nechal hádat, kde se tam stopy vzaly. Na Řevěčově je to zpátky na start vyšlo jen tak. Na Cukráku jsem si nenechal rezervu nad domy, takže když jsem na poslední chvíli uviděl ještě jedny dráty, tak mi nezbylo nic jiného, než je zkusit přeletět. Při letu z Kozákova jsem se pěkně trefil na louku v údolí vedle kolejí, ke které jsem přilétal po větru.
U Los Gigantes na Tenerife jsem špatně vyhodnotil směr větru. Dostal se do údolí s prudkými porivy a turbulencemi. Kousek nad zemí jsem včas nezrušil křídlo, pak byl rád, že za plotem ještě sušák na prádu. Na Řevničové jsem to zapíchl do průseku. Při letu z Kozákova jsem výrazně přecenil své schopnosti a na malou louku ve vesnici se málem nevešel. Křídlo mi pak kousek před silnicí hodně vyplavalo a dopad jsem neustál. Na sánu jsem vyklesal do míst, kde se nedalo moc přistát. Přes pěknou louku ve svahu vedl ještě jeden drát, který jsem uviděl až nízko. Nakonec jsem prudkou zatáčkou nabral rychlost a vyplaval proti svahu. Mých dalších 230 letošních přistání bylo celkem obyčejných.